Jak se těšíte a jak plánujete strávit letošní ročník festivalu? No, hlavně z toho nějak vylízt se zdravou kůží, to je základ. Když se podaří říct to, co máte říct, když se publikum baví, když jsou lidi spokojení, tak je ten festival v pořádku, teda z mého pohledu. A máte v plánu tady opět točit na plovárně, jako každý rok to bylo? Doufáme. Nikdy si nemůžete být úplně jistí, protože přece jenom tadyhle pracujete s poměrně silným kalibrem hvězd. A ty mají nárok kdykoliv říct, helejte se, nám se nechce. Už jsme to tu mockrát zažili a jistě to ještě mockrát zažijeme. Ale nicméně mám takovou naději, že se nám nějaká plovárna natočit povede. Budeme se snažit. A s kým se vám třeba stalo, že to odřekl, nebo jako řekl, že nemá zájem? No, kdo třeba neměl zájem? No tak třeba Sharon Stone, ale jsou to lidi z té prostě první ligy, já mám pro to pochopení. Já sám dávám hrozně nerad rozhovory. A když vidíte, pod jakým jsou tlakem a přijedou a co se na ně sesype, tak těch povinností je tolik, že mám plný respekt k tomu, když někdo řekne, prostě ne, já to neudělám. Horší, když řekne, tak já to udělám, vy se na to vychystáte, strávíte na tom spoustu času a pak hvězda stejně nepřijde. To mám méně rád a taky jsem to zažil mockrát. A na jakou z hvězd takhle nejradši vzpomínáte? Na jakou z hvězd? To by byla dlouhá řada. Samozřejmě Robert Redford byl úžasný i partner pro rozhovor. Antonio Banderas, který se choval, jako kdyby nikdy žádnou hvězdou nebyl. Byl nesmírně příjemný a vstřícný a vtipný taky. To všechno jsou lidi, které mám v paměti spousta režisérů. István Szabó, který už není mezi námi, se kterým byla radost si povídat. Tak to, kdybych měl vzpomínat, tak to budeme stát ještě půl hodiny na tom koberci. A stalo se vám někdy, že jste si s nějakou ze zahraničních hvězd tak strašně sednul, že jste si potom třeba zašli ještě na kafe, nebo na panáka, nebo na pivo? Víte, co se mi stalo? Stalo se mi například, že jsme tady dělali rozhovor s režisérem, který se jmenal George Gant III, bydlel v San Francisco a říkal mi, co děláte o prázdninách? Já jsem říkal, my jedeme do Ameriky. On říkal, jo a kam? On říkal, do San Francisco. On říkal, no tak se stavte, já tam mám jachtu, uděláme si vejlet. A český člověk o tomhle uvažuje vždycky s takovou rezervou, jakože řeč se mluví a voda teče. A dal mi číslo. Jsme přijeli do Ameriky s manželkou, tak jsem si říkal, no tak asi by nebylo slušný to aspoň nevytočit. Tak jsem to číslo vytočil a dovolal jsem se do jeho New Yorkského ofisu. Tam byla asistentka a já jsem říkal, dobrý, já jsem Eben, jsem z Karlovarského festivalu a ona říká, no pane Ebene, co je s váma? George už se po vás ptal. A proběhlo všecko tak, jak on to řekl. Bylo to úplně neuvěřitelné, že s člověkem, se kterým už by se v životě nemusel vidět, že má chuť s ním strávit den na lodi. Potěšilo mě to. To je úžasný, to je skvělý zážitek. Nicméně ještě mám poslední otázku. Jestli vůbec jako plánujete si tady tak trošku jako vyhodit z kopejtka a navštívit třeba i nějakou jako party? Já si tady nikdy nevyhazuju z kopejtka, protože já druhý den ráno, zhruba tak v 9 hodin, už musím stát před kamerou a točíme festivalové vteřiny. Takže občas se na nějaké party tak na chviličku ukážu, většinou, když mě k tomu vedou nějaké festivalové povinnosti. Ale jinak já jsem tady pracovně.